si dal hokejku tak, jak měl. Ukázal ho trochu rozhodit v té rychlosti. Ehlers neměl šanci. Byl hodně opatrný, aby Ehlers se nezatáhl. Opakovaná střela od Herzberga. Znovu Herzberg, který vyrazil dopředu. Takže se upletit skákavý kotouš. Ten se ovšem poslal Pastrňáka na solo. Pastrňák. Gól! Tak. V pravou chvíli se David Pastrňák trefil po parádní Štencově přihrávce, protože Štence si všiml Pastrňáka ve chvíli, kdy Herzberg vyrazil dopředu a zůstalo po něm volné místečko v dánské obraně. Tak David Pastrňák přeci jenom poráží Dány v prodloužení 4-3. No. Asi by před turnajem nikdo netypoval, že čeští hráči budou mít po výhře v prodloužení na dánském takovouhle radost. A nádherná klička zakončená na značení. Teď ukázal Pastrňák, proč byl naskušený v Bostonu a proč nastoupil v NHL v tomhle zápase. 2 nahrávky a 1 gól. Pastrňák byl hvězdou tohle utkání, odehrál skvělý zápas a to zakončení, které nám mu předvedl na konci, tak to byla paráda.